Čau. Hodne se kameru. OK, tak jo, kam to mám dát, tak všechno. Říká na těch schodech. On měl svátek, ne? Tak říká. Hej, můžu co birvina. Nebo se jenom popřála, nedala mu pusu. A teď druhý den byl u mě a šel dolů ze schodu, ne? A jenom na můj ségru. A ona, ne, to si nezvykej. Páska. Omši. Dobrý. Jsi krásná. Nastěnka. Já nebudu si Jdem do toho. tak si to užijte. Zdravím. Tak první 12 a pak to dáme víc. Tak počkej, jdem se vyfotit. Jo. Postříháme se toho, ne? Teďka už všichni, protože to. Pak bude tvář. To je pak zajímavý. Lumeto. Pardon. Tohle je mocná zbraň, tohleto. To je mocná zbraň, kterou vás dneska všechny potrestám. Tak no, některý si to, sorry. Tak já jdu na zem. Tak jo, já se připojím. Na 5-1. To už moc nezmění, si myslím. Okay. Tak kdo půjde první? Já stříhám. Kdo jde první? Vojta jde první. Ty jdeš první. Ne, Vojta. Ty půjdeš Ty jdeš první. Ty jdeš první. Jo, ty jdeš první. Dobrý. Kdo je první? Tak jo, tohle židle pravdy. Židla smrti. Uč mi nějakej ten. Co? Elektriku, že jo? Je nějaká elektrina. Jo, beránku. Tady? No to netahy, tam je anténa. Beránku musíš dělat ten. Proč to tam asi nepůjde? Vojta? Dobrý. A teď bez A jde úplně první. A on bude mít vlastně, nebo nejde trošku. A to devítku. Dobrý, čekej, ještě ne. Si to... Ach, dobrý. Teď, počkej, ještě ne. Ach, teď můžeš, dělej. Takže legendární první střih, jo? Ty to nestříhá. Zaber trochu. Dobrý. Kámo to nestříhá. Proč to nefunguje? Nechceš domů. Já tady mám taky No nesmenší nástavec. Kurva to tahá. Protože to nestříhá. To nejde. Bobby, tak vem ten tvůj. Nakonec se bude Funguje? No, funguje to celý. Okay. Jdeš taky do hola. Jdeš na skvělost. Prejde mi dole. Já si právě říkám. Jasný sníhu, ale ty za chvíli tam budu já sám. Jdeš na Skrillexe, nebo do hola? Ne, to jsou 3. Hej, máš 9 mm dobrý. To jsou 3, ne? Jo. Kámo, Počkej, spíš bez nástavce. No to už vem rovnou. Ne, bez nástavce. To už je to samý, hej. Půjdeme na Skrillexe všichni, ne? Bude takhle z jiný strany. Hele, ty jsi sněžil, za chvíli tam budeš taky. No ale já, no jo no. Ano, já myslím, že Berry nás nechá ostříhat, pak se na to Takhle jsem myslel, že bude, kámo. Pak jediný Berry, já Takhle jsem myslel, že bude. Já jsem ještě No to tam nedrží ten. No, tak to sundej, kámo. To sundej na. Tak to necháme na trojku. Ty jsi taky? No jasně. OK, super. Já nechci žádný nástavec. Mamka mi zakázala jenom žiletku, tak tím tady můžu takhle nemáhat. To pak doladíme. Počkej, uděláme nějaký hezký sestřih na začátek a ty vole. Tady to. Hahaha, se střih. Vojta Skrillex. Ty to bereš jak sekačkou, jenom kouskem, kámo. Hej, Vojto, vypadáš dobře, ne? Hej, ty vypadá má jak ty, Je pankeři. metalista. Hej, to vypadá dobře. Mára výhodný jsme jak je ten průh první. Ne, asi, a taky si ho dáš na bok. Ti ho dáme tak. Já budu před tebe.
Ale a za 3 roky tady vyrostou. Udělej tu fotku. Za 3 roky tady bude už železo. Tady vyroste plouto. Roxory, kámo. Ty jsou nezavý většinou. Ono se to úplně uspává, hej. Počkej, tak na Vojku první. Pojď dál, kuj se mě. Já se teď nemůžu nikam koukat. Ale jo, kámo, hej. Jdeš na paldu. Ne, vem to všecko. Vem to všecko, ať jsme stejný. Počkej, to vezmu i zezadu. Zblízka Suďákova práce. Zlatý vlasy děda Ševěda. Třeba už budu mít tmavý vlasy, hej, když se znovu. Jinak nechce brát, ho. Dáme to na charitu. Dělej, funguj. Kámo, první opinu, kámo, první opinu. Dělej. Kámo, já nevím, kde stříhám. Co, kdekoliv, tam kde máš Dělej, ty prsty. stříhej mě a já Kde máš tebe. prsty. Máš tu hej kořínek, kámo. Co děláš, ty budeš stříhat mě a já tebe. Taky. Já dělej stříhej ty mě. Já to tady beru na Vojku teď. Hej, chci dostříhat doby. Na bojku. Kašel. Žurej Vojka. Vem to všecko. Co ten tady? Ale už jak se tam dá ta devítka, A jo, hustý, dobrý. Jinak pokračuj, prostě jeď. Dobrý, já jsem profí. Já je Ucínej hlavu. Tak já jdu ještě do krámu, ale. Hej, kámo, fakt si to nech takhle na Vojku. Hej, počkej, profí, já jsem Pojďte. Rana. Jo, ale dělej trošku, já si za chvíli domů. Koncentráč. Pozor, tohle musím zdokumentovat taky. Hej, mě jsme udělat soutěž o nejhorší sestřih, jako ale. Prochy Ale vyhrál. měl... Ale prochy vyhrál. Hej, kámo, či já udělám fotku, hej. Jaký Snapchat? Ukáž na to tu hlavu. Čekej, prochy, podívej se, hej. Ten tady jo. hele, mazej. Tak pojď, Borče. Já takhle tady ten bobeček bych mu tam nechal. Žádný bobečky mi tam nenecháme. Hej, to si měl nechat, počkej, mě to zpátky. Hardy bad. Vojto, tak si vem do pytlí, pojď tam se hladit večer. Hele, hej, sebereme a dáme někam do sběru. Do sběru. Boháči. Hej, to ždobil, kámo. To ždobil. Já taky se... No. Ty vlastně kloužou na té zemi normálně. Prochy, jdeš na naše. Třeba nějakou výtěrku nebo něco, abych to mohl takhle dát, protože bych věděl, co mu stojí a co Ale Vojto, suší to skoro. Trázej to na. Dobrý, Vojta. Tak je barevnej, ne? Vůbec vzadu se ostíhej. Jde, jak vypadám. Jak ty?
No by vypadá dobře, vole. Já taky. Hej, ty máš nějaká ty neděláš ani zubě. Zahoďte nástavek. Ale budu hezký, ne? Takhle. Budeš krásný. Že jo, já to vím. Všichni budete krásní. Tady tohle si nej... Chápeš to, že to nebere Nechám ani. jí tohle. To musíš asi první prochy a pak až Vidíš to, že to bere, kámo. Hej, to je moc. To nejde tak mešat. Hej, nech si to takhle. Mám jí tak, jak jmenuji. Ty král. A to nejde tak mešatý. To jsem nečekal. To je stejný jak Vojta. No, je to si stejný. Kámo, tam bacha, tam mám díry. Tam díry. Ne díry, kámo. To nebyl bez stříhat. A neboj se. Já nejsem fotbalista. Suďák náš holič, ty ne? Suďáku, co nám k tomu řeknete? Moc vlasů, moc vlasů. Moc vlasů, moc kecu. Nekoukám, kde co lítá, dělám, co mě živí. Hej, nebudem. To je jedno, co mám dělat? Mám si to nastavit. Já dělám lidi hedvábně hebké, jako tenisa. Suďák jenom Já zohádej. musím nějakou image do práce, víš, Máro. Jo, natáčím. Jakou image. Nemůžu tam mít s hlavou jak hráček, vole. Byl jsem plešatý jednou, víckrát už to neudělám. Já taky ne. To všechno je jednou poprvé. Hej čum, já mu to nechám tak jak Klaudovi, a vypoď ho. Nech mu Jarmilku. To už je pozdě na Jarmilku, to nechám tobě. Ale to je šípary, co to je, kámo. Bacha a paču. To nehodíš Krasty, vole. Krasty, kámo. Já ho ostříhám na dětka úplně. Čum, krasty jak pán. Dávej bacha na uši, ty mám jenom dvoje. To je párový orgán, to je dobrý. Stačí jedno. Bude schopný tě vzít obě jedním táhem. Au! Co děláš, vole? Ono to nejde, ne? Já jsem ti říkal, že tam mám ty díry. Hej, pojď se kouknout. Hej, Klauda. Tenisák! Ty jsi jak dědek, hej. Pojďte mě ne, ze zádu trošku. Já tě natáčím ze zádu. Počkej. Prochy, tobě to sluší. Tak co, narodil jsem se taky plešatý a nikdo se mi nestal. Ale jsi krásný. To mám po tobě. Ale přijďme k tady domů, všichni nedí. Já dám obráceně ještě. Au! Tahá to. Já jsem ho nevyfotila. Počkej ještě, ale tě vyfotí ještě. Pozdě! Počkej, to udělám na Ronalda. Vyč můj mobil tady. Co? Počkej, aby to neviděl. Přední, Máro. Dobrý. Já taky nejsem vyfotil. Hele, dej mi na Skrillexe, to půjde. Viděl jsi tu reklamu na Nike? Jak jsou ty hráči, jak jsem neříkal. Trošku ne, trošku libovka. Jsem to byl už jak 20krát. Já si jenom budu slyšet uši. Já jsem taky kusal. Tomči, natáčí ti to. Co? Natáčí ti to, vem to. Natáčí to. Hej, Pána to má na dlouho, ten musím se spodat. Má to bude vypadat ústě, když bude mít. Kámo, nech si to takhle, hej, tak vypadáš sexy. Sexy je, jo, tady Hulk mladší, Hulk mladší. to filmu, kámo. Hej, můj jak tohle tam jde. Hej, v tom filmu ten doktor Pikachu. Ale on vypadá dobře, prochy. Hej, myšle mi to mám. Hej, Prochy, Míkole, Prochy, udělej takhle. Hej, takový ten doktor. Ale můj vypadá hrozně. Ale mu to mám to dobrý. Hej, to je lepší, než já vlasama, hej. Vypadáš jak Viking.
Síla mi zůstala, víš co, tak dám. Ano, tady to židlí se propadneš do toho. To má hrozně... Já ti dám jinou. Jo? Tohle židlí se propadneš kůzka. To na mě je. Teďka to máš na bojku, máš tady všude violet. Jo. To je hustý, jo. Hej to, nesežerou mě ty vlasy. To co myslíš? Hej, Johnny, budeš plesatej. Tak jestli to nech zkrátit. A se to posadí. Dělej. Hej, Káťo, já se nech zkrátit. Ne, nikdo ne. Hej, udělám ti sestří, jak jsi v životě neviděl, hej. Asi dám to, nepiju do toho. Myslím, že dneska tomu vencu vypomínu. Nevím, dělat osobního holiče, jo. Já pak stejně půjdu domů si pro čepici, aby to vypadalo jak Prochy. Hej, Prochy, dám si tu křidovku, hej. No dej si Vinču, pojď ho natočit ze zádu. Natočit ze zádu. Počkej, já mu tady ten zuby rovnám. Ne, velká, Já mu tam volem píču, počkej. kurvo. Hej, tu tahá. Vydrž. Počkej, to takhle. Hej, Prochy. Počkej. Mě tam mě děláte suší. Já to nechci radši ani vidět, co vy tam děláte. Kdo mě volá? Jo, půjď. Také přijdu po veru. Nemáš špičku, kámo, nemáš špičku. To se nepovedlo. Ale jo, docela to. Tak počkej. Jedem znova. Vezmeme ten stroj takhle. Tahá. Na podu. Já nespadnu. Ty krávo. Hej, ty máš takový štěstí, že tady nemáš nástavce, jak bys tam měl zub už, ty vole. Nebreč. Tak ho opři vozem to zrcadlo. Posuň to dál kousek a opři ho vozem. Vidíš se? No jo. Já nevím, Au! To tahá! To máš, ty vole! Daj na slepý ty vlasy! To bude hezký video, si myslím. No. On vypadá dobře. Počkej, já to mám takhle přímo od půlky. Počkej, nehybej se. Tak bude ten prostředek. Hej, tak to budu tady. Teda, že tady nevidíš, jakože. Jo. Mamka to zvrečí. Vidíš se tak? Jo, dobrý, vidím. Líbí? No jo, krásný. Hrozně se líbí to Počkej, Počkej, podívej se na mě. Podívej se na mě, Máro. Počkej, já mu udělám ještě jiný. Nám tady bude růst železo, tati. Od Vojty nám bude růst železo tady. Rok, sorry. Ale taky způsobem je to dobrý, ne? Ale taky už je to horší. Počkej. Ankla tu hlavu. To je frajerka. Čurkámo. To je frajerek směr. To by ti tam nechal. Pojď, poslední pruh. Hej, mám ti udělat šachovnici. Udělal takhle. Au. Dvakrát jsem za sebou nedal toho podzemí zadáku. Mé vlásky. Takhle to nevím. Hele. Počkej. Další.
Jenom tak ty jsi... Kámo, co? Počkej, já ti to chci nagelovat. Hej, ty kdybys dělal takhle, tak můžeš natírat normální plot. Na frajera. Segro, to je ta tvoje. Jo, mám to. Jo. To je dobrý. Co chtěl přinést? Konečná. Balda, jdeš na řadu. To je magor. Já ještě nejdu. Já se ještě rozmyslím. Jak se boží. Jdeš, vole. Ty budeš vypadat tak ty. Ale já ne, ty vole. Ty jdeš ty. Pak jde ten. Teď jde Balda. Teď jdeš ty. Kámo, já dostanu domů a pídu. Vidíš to? A co? Mě to neseme. Musíš vypnout to natáčení. Ne, já natáčím ještě. To ne teda. Teď vypadáš nejlíp právě, ale. Ale já To nejlepší už je za náma. A teď jenom musíš strčit hlavu do... Hej, není lepší strčit tu hlavu na chvíli do krbu. Dopadnete stejně. No, může další. Hotovo? Počkej, ty vole, ti ještě tady... Máro, jak se to vypíná? Jo, takhle. Jenom Máro tady tím. Ne, tímhle. Já vemu rovnou i ty vousy, ne? Ne, právě to ne. To bude vypadat jak zabiják. Počkej. Na tady ten cestvík už jsem zvyklý. Mario, hej. Ukaž se. Já jdu pak po tebe. Už mi to si vezmu já sebe, budu vás slušet. Ty jo, Máro, bacha. Děkuji. Počkejte. Co? Slyší mi to aspoň? Jo, hele, takhle to šlo. Balda, zase, já nevím, kolik. Já bych to takhle nechal. Já si myslím, že jaký. To jde. Na to sebe, vole. No tak to třeba bere, tak si uděláš mě táhne na hlavu buzera. Je vám zima na hlavu, kluci. Ne, já mám pokrývku už. Tohle budu nosit celý měsíc teď, tohle. Že vypadá pojka na začátku, takhle. Co se hejbeš, ty moc? Hodíme to na druhou stranu. Hej, co ti tam projelo, Angličák? Hrozně. Hej, Angličák tam. Ne, oni má rád, to vidíme. No, Paldo, tak si nějakou vyber. Hej, nastěnko. Hej, a vemu ještě takhle, hej, takhle ho vem. Hej, bej se. Já ti vidím. Já se vidím. Dobrá, Taky to schovej, já si to pak nalepím. Jasný. Na obočí. a na nohy. Hej, to je dobrý. Hej, co děláš, Beči, to je moje. Pivo na zemi. Pivo na zemi. Hej, ale on tady má pirátskou jízvu. Já mám tam jízvu. Čum. Hej, já jsem se za to. Já to je tak příjemný. Ne, jo, takhle. Franci, pojď sem. Alfons.
Kde jsou ty nůžky? No to nejde, co? Ne. Kde jsou nůžky? Hej, Káťo, podej nůžky. Závody, hej. Co to názor? Tak v tom videu tam bude maximálně 4 sekundy. Vidí, jo, přesně. Jak to? Každýho člověka. Jo, jej. Jo. No. Počkej. Hej, Berry, Mustafa. Mušty. Ale on to nebude žádný velký rozdíl. Ale zadřívá se ten stroj. Ti to říkám, ale nebude smít tak rychle. To bude dobrý, hej, Máro. No, taky to nebude fakt skoro jako to. To nebude poznáno. Tak to nemá cenu vyprávět. Když mi uděláš ten průmžit, tak si ho nechám. Ale moc tebe. Jo. Co když mi to ujede? Tak to bude... Víš, Berry, můžete stříhat? Můžete stříhat. Tak dělej. Hej, všichni mu to vezme. Tak jdem. A hned mluvím tady. Vem to úplně ze předu. Ne. A já nebudem. Já tomu dám nási. Nemá tomu odpadlo. Au. Ty máš vlasu nějak moc, ne? Dobrý, to půjde, hele, takhle to líbí. Jak v Bínovi, jak mu to udělal. Jo. A čau. Ty mu děláš začátky tady. Moje křížek je. Tak co máš vlasy, kámo? Jsi pomalu, Máro, víš? Tady můžeš rychle, že všichni málo. Neboj se. Necháme mu ofinu takhle. Co ty, Tome, necháš si takhle ofinu? Klidně. Taká rodinka skinheadů. Půjdeme mlátit nějaký cikány, ne? No půjdeme. Moc bych se to nemal. Je fakt mi stydí hlava, ale. Jo? No kámo, na ní táhne jak svině. Pokud to budeme ještě nahoře pořádně prachy, jo? Nebo bude poslední prostě to bude celý. No, Je proč musím tak dělat, vezmi. jo, já mluvím tady také tady to, no. Kde je Dolby? Dolby! Pojď sem! Každý si střínem! Tady ten krk mu vemte, ať nemá to. Já mu to vemu tady z té strany. Návajíčko, vezmi to berej. Ještě nějaký knírky na letniva. Takový krásný vlasy. Berej, chyť si to tady. Ne, neházej to na mě, to budu nejde. Alíku, nedělej. Pomalu. Ale s trojkem bych mohl stříhat pořád. I ženský klidně. Chci si taky, Káťo, mě to jde? Tady mu to vezmu. Přeji to dál. Kdo si chce stříhnout? Chci to. Hej, já to tady prdel, taky se stříhnout a vychodíš mi od toho. Jo? Já se chci nějaký stříhnout, ale jak to vám to tady zarovnám. Neboj. Káťo, do páspo. Já profilku tebe. Jak se... Ty uši hrozný, jo. To mší? Majkolo, co? Nebudu nám kazit fotku. Nemáš. Máro, počkej, zastav to, vypni to. No. A profoukni ty zuby takhle. Pak ti doberu bery jenom, jo? Jo. Ti pak doberu pořád. Tak jo.
A pomalinku, jo, Máro. Jedu. To by si musela třeba přijat kousek a potom zaprvé na skládat za obrky pro to by ti nezal stroj tady tam. To by si zacukal možná, to by bylo lava. Jo. Ale proti, ze spoda nahoru. Ok. Barka tady A pomalu. Kurna, ne moje barva. Musela by se trošku přibarvit, no, to už je vedlejší. To nevím. Vem ho. Trháš kůži. A proč tady byl teda? Já jsem Tady. Barry má asi nejjednodušší místo. A dělejš mi zamrzne pleš. Jsme dobře, jo. A kde mám jako takhle, jo? Za uši. Já nemám mikinu, já si musím pro mikinu. No tak nemám mikinu, to je dobrý. A ještě i na ten můj